Tak kamarádi, právě jedeme v našem hamříku 12-metrovým a jedeme za váma do KU baru, kde už na nás čekáte a strašně moc se na vás těšíme. Užijeme si tenhle ten večer naplno a potom na tomhle videu, který tady teď točíme, tak si to všechno zopakneme a zavzpomínáme na to, jaký to bylo. Těšíme se na vás, jedeme za vámi. Perníkovej dáreček, protože my dneska dohromady slavíme 134 let. Thank you.
Ahoj! Čau lidi!